Tak, hezký den. Dneska si uděláme jenom takové rychlo video. Ukážeme si, jak zajistit, když budeme mít nějaký květináč nebo sadbovač, aby až tam budeme sypat nějakou zeminu, perlit, drenáž, cokoliv, tak aby nám to nepropadalo těmi otvory. Tak, pojďme na to. Je to úplně základní věc, ale někdo to prostě neví, úplně začátečníci, a těch možností je víc. Vysvětlíme si, co a jak, když bychom si chtěli rozpodat nějakou drenáž nebo něco, a třeba bychom tam dávali tady v tom případě perlit, nebo cokoliv jiného, nebo třeba klidně zeminu. Tak samozřejmě, když tam takhle nasypete, tak jak vidíte, tak vám tam bude furt prostě vypadávat. Jo? Což není ideálka. Tak, jak tomu zamezit? Je to úplně jednoduchý. Úplně nejlepší je použít neparfémované utěrky. Jo, fakt to vůbec ničemu nevadí. Důležité, aby nebyly parfémované. Jenom se tam takhle vyložíte, aby vám to tam nikdo nepropadalo. Nasypete to, co potřebujete. Jo. A dál můžete pohodlně vrstvit, co budete chtít. Takže fakt na tom nic není. A tohle je úplný základ, jak říkám, těch možností je víc. A dát tam nějakou neparfémovanou útěrku, to je fakt úplně nejlepší záležitost. Ono se časem stejně v té vlhkosti a tak dále bude rozkládat a podobně, takže to ničemu nebude vadit. Tak doufám, že se vám to líbilo. Budu rád za like a odběr a uvidíme se u dalšího videa. Mějte se hezky, naschranou.